A budu tancovat. Jo. Tancuj, tancuj. Ne, to nebude další lustik, ne. Počkej. Co? Začíná to takhle. Jakub Lustig z Popovic. Ale musí to být písnička. Michael? To jenom říkáš. Ne, ale jo, koukej na ten rytmus. Jakub Lustig z Popovic, to je ale blbec. Tatadadadam. Tatadada. Bejderů plná huba. Ale zpívám. Zpívej to. Beďaru král. A Lustig. Popelky z Popolnice. Tím bych nebyl spokojený. Asi nejsem spokojený. No ale to už je konec. To bylo krátký, to chci nějakou delší. To jde. Já to velmi znovu teda. Je to prdele, ty kreténe. Tak. Celkový obsah písně stál, no moc valný nebyl, stál za hovno. A jako výsadně po muzikální stránce, po předvedení neměla jako co do sebe. A její předvedení bylo velice chabé. Řekl bych, že talent interpreta je velice slabý. Já si myslím teda jako, že ten do Superstaru nepatří, jo. A já tady říkám, jako, že to neumí vůbec, že to je kretén. Propadá z matiky, jak si o něm myslíte, ty. Jako je Michal Beneš, věk 11 let. A budou si práce, jo. To je řidič 165, to je takový kretén. Takže tato píseň se mi vůbec ale nelíbila, text byl velice nesouvislý, rytmus to nevím, to ani nebyla písnička, že S tím nesouhlasím. A ten zpěv byl ale na hovno. Ty šmejdele. To byl takový rytmus, že jste neviděl. Já bych byla Právě jsme že tam žádný nebyl. To je čupko. A hezky se to rýmovalo. Já myslím, že diváci, který pošlou hlas do soutěžícímu číslo 6, tak udělají velikou chybu. Protože umělecký výkon opravdu není na potřebné výši, aby se stal celonárodní hvězdou. Střih!